Jmenem sboru dobrovolných hasičů v Zátřizlech vás vítám na dnešním odpolední plným her. Jako v minulých letech jsme si připravili pro děti i dospělé různé soutěže. Například střelbu ze vzduchovky, z pojmbalové pušky, s házení šipkama, házení nožem, skákací hrad a další atrakce. Po splnění soutěže děti dostanou žeton a u kola štěstí si vytočí nějakou sladkost.